teď zde máme krásný čas adventní. Pomalu se připravujeme na nejkrásnější svátky roku, Vánoce. Vybíráme dárky, kterými bychom udělali svým blízkým radost, pečeme cukroví a snažíme se být na sebe co nejhodnější. Také my vám přinášíme dárek v podobě kulturního. Bude zima, bude mráz.
Pařiš na bandu! Ale co se stalo s těmi důchodci? Přece se tam kravantu nevybourali. Hlásíme se vám z rally Pařiš kravant a máme nejnovější zprávy, jak to tuše probíhalo. Nejdříve do Schumacher, ale pak jej ze zálohy předělo na nezavěle vozidlo se dvěma pasažéry. Převrat světového kalibru, který se zapsal ve smazatelný písmen do dějin světového motorismu. Hlavní aktéři tohoto nečekaného zvratu jsou dva hyperaktivní. Děkujeme mnohdy, že jich děláte nechali sedět u televize, ale pomohli nám odskutečit naše nejtajnější sny. A s pravdu, babko, jedeme s cílem další vítězství. Vánoční svátky a šťastný nový rok 2020.